pondělí 18. května mají znovu otevřeno pro veřejnost v městské knihovně ve frančtátě pod Radhoštěm. Zájem čtenářů je zatím menší než před nástupem epidemie. V současné chvíli se více vrací. Přestože máme venku BiblioBox, BiblioSchránku, tak vrací i v půjčovně a mnohem méně teda půjčují knihy. Lidé jsou takový obezřetní, opatrní, takže někteří jenom přijdou, vrátí a odejdou. I tady se musí dodržovat hygienická opatření. U vchodu je potřeba si dezinfikovat ruce, do knihovny vstupovat pouze s rouškou kryjící nos a ústa. Čtenáři by měli také dodržovat dvoumetrové rozestupy. V knihovně se zdržovat co nejkratší dobu a do budovy má přístup současně jen 10 lidí. Musím říct, že opravdu ti čtenáři jsou ukáznění. Neměli jsme žádné velké davy, přicházelo tak maximálně 10 lidí, ani to ne v jednu, jednu chvíli, takže nebylo potřeba žádných, žádných opatření a upozorňování lidí. Knihovníci museli po nástupu koronakrize zrušit i přednášky a výukové akce. Bývají vždycky na jaře od ledna do dubna a pak na podzim. Takže akce, které jsme nestihli na jaře, něco málo se přesunulo na podzim, ale ve větší, ve větší míře už letošním roce nebudou, protože podzim už jsme měli i tak na jaře naplánovaný. Takže začínáme v září s akcemi, s lekcemi pro školy, s lekcemi pro veřejnost. Ani v době uzavření budovy ale knihovníci je nezaháleli. Byla tady reorganizace, dá se říct, všech knih, ty knihy se i několikrát otočily v rukou knihovnic. V dole ve sklepě, ve sklepních prostorech jsme ze dvou skladů dělali jeden, jeden z nový sklad vznikal tady vedle půjčovny a jeden starý sklad, který byl v půjčovně, se zpřístupnil čtenářům. Tam je nově přemístěna naučná literatura.